Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 5, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vybarvěte jednu pětinu kruhu žlutou barvou. Spočítejte a zapište, kolik teček zůstalo v jedné pětině. Pětina. O tom jsem se ještě moc nedozvěděl, tak se podívám na matýskou tabuli kouzelnou. Tak tady je koláč a jestli pětina, tak předpokládám, že Matýsek rozdělí ten koláč na pět částí. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Ty části obsahují vždy stejný počet, takže těch zrníček, takže té jedné části říkáme jedna pětina. Takže vy v cvičení žlutou barvou zamalujete vždy jednu pětinu a opravdu můžete jakoukoliv je to úplně jedno. Tak a teďka budeme počítat, kolik teček je v jedné pětině. Na celém kruhu jich máme pět, jako na tom koláči. 1, 2, 3, 4, 5. Rozdělíme to na pět částí. Těm říkáme pětiny. Pět děleno pěti rovná se, ano, jedna. Je tady deset teček? Zkontroluj. 2, 4, 6, 8, 10. Je to pravda. Děleno 5 rovná se, ano, 2. 15, pro jistotu zkontroluju. 3, 6, 9, 12, 15. 15 děleno 5 rovná se 3. A teď už mi dochází, proč je tady tohleto cvičení. Vy se v tomhle cvičení seznámíte se všemi spoji na dělení 5. Přehled těchto těch spojů najdete tady na pergamenu. Takže ta, co tady je napsáno? Dělit pěti znamená rozdělit daný počet na pět stejně velkých částí, pětin. To máme i tady nakreslené. No a tady je ten přehled těch příkladů. 0 děleno 5 rovná se 0. 5 pět děleno 5 rovná se 1. Čili postupně Celá řada násobků 5, 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 je vydělená 5. No a tato čísla, která vycházejí, jsou vždy jedna pětina z toho násobku. Tak, procvičíme na našem oblíbeném PEXESu. Tak tady necháme první řádek 30 děleno 5, no ale to já jsem si nezapamatoval. Kolik pak to je? Nevadí, umíte řadu, takže jedeme na prstech. Počítejte, kolikrát přičteme pětku. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Kolik? 6. Výborně. Je to tak? Je. 50 děleno 5, tak to víte. To je nejvíc 10. 35, Počkám, jestli někdo ví hned. Jestli ne, tak jedeme znova. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 7. Tak a můžeme to zkusit i obráceně. Který příklad rovná se 1? 5 děleno 5. Máme tady 3. Kolik? 15 děleno 3, 5 rovná se 3. Zkusíme 25 děleno 5. Mhm, ukazuju na pětku, ano, napovídám. 45 děleno 5, to je dlouhý, ta řada 9. Tak, a co by mohlo být výsledkem 2? 10 děleno 5, no a tady 20 děleno 5 rovná se 4, 40 děleno 5 rovná se 8. Tak jsme to všechno zvládli, ještě to tady zacvaknu, výborně. Takže prosím vás, když si nezapamatujete všechny ty spoje, nevadí na začátku, ale musíte umět řadu 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50.